Zarecká vyhrála druhé kolo kvalifikace na Advantage Cars Prague Open by Zenová nad Američankou Santa Mariovou, posledek 6-7, 6-0, 6-1. Jak těžký to byl zápas, jak ho hodnotíte? Jo, tak zápas to určitě byl nepříjemný, soupeřka zašla velmi dobře, hned si vybudovala vedení 3-0, což naštěstí jsem teda potom už jako doháněla se také v pohodě v prvním setu, ale stejně jsem vlastně furt musela nějak dohánět a jo, tak ten první set jsme se dostáhali, to bylo jen o pár míčích a pak vlastně jsem ráda, že jsem ve druhém a ve třetím setu navýšila svoji úroveň a pak už to bylo lepší. Dohrávalo se vlastně za deště, ostatní zápasy už byly přerušené na jiných kurtech, jak to bylo těžké? Tak jako bylo to nepříjemné, ale já už jsem si na to tak nějak zvykla, že já asi od půlky druhého nebo od konce druhého setu už začalo pršet podle mě, takže jo, už jsem se to snažila dohrát. Co se vlastně dělo v první setě, jste prohrávala 0-3, pak se to dostalo až do tiebreaku, který se vám nevydařil? No, jak říkám, jako soupeřka zašla velmi dobře, skoro neudělala žádnou chybu odzadu, takže a padlo jí tam pár hodně dobrých lajen a tak dále, takže vlastně to spíš bylo i jako její hrou, že mě rychle dostal potlak a druhá sera už byla trošku o něčem jiném. Hrály tam hodně roli problémy, které měla soupeřka, nechala si ošetřovat Zára, nebo to bylo spíš o vaší hře? Jako asi bych neřekla, že to hrálo zase takovou velkou roli, protože asi kdyby měla nějaký velký problémy, tak ani nezačne utkání, ale jak říkám, myslím si, že jsem určitě navýšila svůj úroveň, takže jsem velmi ráda, že se mi to podařilo. Do třetího setu byl takový trošku nervóznější, mě přišlo potom vyhraném setu, jak byste to vnímala, jak těžký byl ten vstup do třetího setu? No, tak vlastně určitě tam bylo nějakých jako 5 minut minimálně mezi tím, než jako mezi těma míčema, takže jo, určitě možná i ona si už trošku jako odpočinula za tu dobu a jako jo, byl to zajímavý start, ale jo, jsem ráda, že se to zaučila. Včera vlastně soupeřka se hodně bránila, sledovala se ten její zápas, připravovala jste se nějak speciálně? No tak vlastně my už naše utkání jsme dohráli až po ní, takže já jsem ji neviděla vůbec hrát, trenér ji viděl trochu, ale no spíš jako ani tolik ne. Chybí vám teda poslední krok, ten bývá nejtěžší, jak to vidíte vy? Jo, tak jako soupeřka určitě není jednoduchá. Teď podle mě má celkem formu, vyhrála snad nějaký turnaj taky, na kterém jsem byla i já. Takže určitě si jdu ten zápas užít s dobrou soupeřkou a dám do toho všechno a uvidíme. Možná vám dneska pomohla i podpora z Lidiště, kterou jste asi měla větší než soupeřka. Budete na tom chtít stavět i příště? Přijde se někdo? No, tak jako to nebyly úplně jako lidi ode mě, co mě podporovali, ale určitě to bylo dobrý pro mě, pozbudilo to, ale stavět na tom určitě nebudu.